Je Halloween, strašidelný čaroděj s bradavicí, hlubatí pavouci. Nemusíš se schovávat, jen pamatuj, je to hra. Prýhra? Kostým, masku, legrace, umělého to krkavce, lidský smích a nebo pláč, jen pamatuj, je to hra. Objasním ti ještě to, že nemusíš být jako cvok. Táš se, proč říkám ti, je to hra? No, protože koleda.